Ale my si tady tykáme. Já jsem Broňa. No pojď, pojď. Kolik jich máte? 12 jako apoštolů. No a tady tu potvoru Ader. Dejte tu slepici do prdele! Co je? Má depresi. To je Broňa. Čau, Broňa. Čau. Je to moje rodina. Jsou to moji synové. Co jsi přehnal, bratře? Proč? Jste sobci. Oba dva. Za oknem déšť tiše zbývá. Naše srdce jsou... Věro, nebuď tak přízemní. Zavírám oči. Tu noc hořely, padaly hvězdy. A ty jsi se bála, že nepřijde den. Já věděl, že je to navždy. Děkujeme. Mami. Jsem studená. Jo, ale šťastná, co? Jo.